Ahoj, jmenuji se Jana a budu vaší průvodkyní. Nejdříve si ale pustíme krátký animovaný film, ve kterém se dozvíte základní informace o České republice. Česká republika leží v Evropě. Ne. Také ne. Ano, tohle je Evropa. Česká republika se nachází přímo v jejím středu a proto se o ní také někdy říká, že je srdcem Evropy. Mnoho cizinců stále používá název Československo, ale to se v roce 1993 rozdělilo na dva samostatné státy, Českou republiku a Slovenskou republiku. Okolními státy jsou Německo, Polsko, Slovensko a Rakousko. V České republice žije téměř 11 milionů obyvatel. Přibližně 400 000 z tohoto počtu jsou cizinci. Česká republika je součástí Evropské unie. 60% obyvatel pracuje v průmyslu a službách. Krajina v České republice není příliš hornatá. Nejvyšší horou je Sněžka, která měří 1602 metrů. Téměř 90% území tvoří lesy nebo zemědělská půda. Hlavním městem je Praha, která má 1 300 000 obyvatel. Politickým zřízením České republiky je parlamentní demokracie. A takto vypadá vlajka České republiky. Naší měnou je česká koruna, která se běžně používá v platebním styku. Obsahuje bankovky i mince. V restauracích nebo barech necháváme obsluhujícímu personálu spropitné, většinou kolem 10%, které je dobrovolné a závisí na naší spokojenosti. Ale teď už se pojďme vydat po České republice. Když přiletíte letadlem, skoro jistě přistanete v Praze. Z letiště se dostanete buď taxíkem nebo hromadnou městskou dopravou, která je považována za jednu z nejlépe fungujících. Jezdí se zde na pravé straně silnice. Nejrychlejším způsobem, jak cestovat po Praze, je metro. Denně je využívají 100 000 lidí. Češi jsou rezervovanější a emoce nedávají příliš najevo. Nepouštějí se zpravidla do řeči s cizími lidmi. Příští stanice, Můstek, přestup na linku A. O hlavním městě Praze se mluví jako o jednom z nejkrásnějších měst na světě. Je politickým, ekonomickým a kulturním centrem České republiky. V České republice bydlí nejvíce lidí ve městech. Existují zde možnosti bydlení v činžovních domech, panelácích, novostavbách nebo rodinných domech. Bydlení v Praze je nejdražší. V jiných městech České republiky, která jsou také zajímavá, je bydlení levnější. V Praze a dalších větších městech je široká nabídka bytů, které si můžete najmout. Ale dejte si pozor, pokud nebudete mít na placení bydlení, lehce můžete skončit na ulici. Jednou z možností cestování po České republice je vlak. Díky malé rozloze je cestování vnitrostátně letadlem nevýhodné a drahé. Vlakem přejedete celou Českou republiku za pár hodin. Další možností přepravy je autobus. Autobusové spoje se nejčastěji využívají pro spojení větších měst s venkovem nebo mezi vesnicemi. Dálkové spoje jezdí i do okolních států. Život na vesnici je levnější než ve velkých městech. Je zde lepší životní prostředí, lidé se lépe znají a mají více společných aktivit. Skoro každá vesnice či menší město mají fotbalové hřiště. Fotbal je národním sportem číslo 1. V České republice je sport všeobecně velmi oblíbený, a to jak aktivně, tak pasivně. Říká se, že mezi nejoblíbenější aktivní sporty Čechů patří pěší turistika, plavání, cyklistika, fotbal a lyžování. V každém městě a také skoro v každé vesnici najdeme kostel. Velká část obyvatel se však nehlásí k žádné církvi.
V České republice není žádné oficiální státní náboženství. Je zde více než 20 registrovaných církví a náboženských společností. Nejčastějším náboženstvím je křesťanství, ale každý má právo vyznávat své náboženství nebo víru, nebo je měnit. V České republice se střídají 4 roční období. Jaro, léto, podzim a zima. Na jaře občas prší. Teploty jsou okolo 15 stupňů. Zřídka nás postihnou i záplavy, ale nemají tak ničivé následky jako v některých jiných zemích. Z přírodních katastrof se u nás určitě nesetkáte s hurikány ani zemětřeseními. Nejtepleji je v létě, které trvá 3 měsíce. Dny jsou dlouhé a pozdě se stmívá. Teploty dosahují i přes 30 stupňů. V létě mají děti školní prázdniny. Na podzim jsou dny kratší a chladnější. Rostliny odkvétají a ze stromů opadává zbarvené listí. Na stromech dozrává ovoce, obilí je sklizeno a pole jsou zoraná. Zima je rájem lyžařů. Ve velkých městech se sníh většinou dlouho neudrží, za to na horách vydrží i několik měsíců. Teploty na některých místech, a to i ve městech, dosahují až -20 stupňů. Ženy a muži mají v České republice podle zákona stejná práva. Ženy bývají v zaměstnání i ve vedoucích pozicích. Při rozhovoru s nadřízenými nebo cizími lidmi se používá vykání, ale s přáteli a v rodině si tykáme. V České republice musí každé dítě ve věku od 6 do 15 let povinně chodit do školy. Třídy jsou společné pro dívky i chlapce. Stejně jako například tělocvik. Čeština je hlavním jednacím jazykem a bez její znalosti se v Česku neobejdete. Učíme se sice i jiné jazyky, hlavně angličtinu, ale na většině míst se domluvíte pouze česky. Existuje řada kurzů, kde se češtinu můžete učit, ať již v jazykových školách nebo v kurzech pro cizince pořádaných nevládními organizacemi. Igor se doslechl o zprostředkovateli, který rychle najde práci a vyřídí potřebná povolení. Překvapilo ho, kolik peněz musí zaplatit za všechna povolení, ale měl slíbenou dobře placenou práci a je přesvědčen, že peníze, které si od rodiny půjčil, aby mohl zaplatit zprostředkovateli, se mu určitě vrátí. Igor měl slíbenou práci ve strojírenské firmě, ale zprostředkovatel jim řekl, že jediná volná práce je na stavbě a za daleko méně peněz, než zněla původní dohoda. Musel také odevzdat pasy, aby se mohla vyřídit další povolení. Igor si připlatil, aby nebydlel na ubytovně, ale nakonec na ní stejně skončil. Zprostředkovatel jim sdělil, že sehnání práce a povolení k pobytu stálo víc, než zaplatili, a tudíž mají dluh, který jim bude strháván z platu. Igorovi po pár týdnech došlo, že byl podveden. Zprostředkovatel mu hrozil, že když od něj odejde, tak mu zruší pobyt v České republice. Dostával malé zálohy, které vystačily sotva na jídlo. Zbytek si nechával zprostředkovatel. Igor od něj nakonec odešel, ale dobře placenou práci na delší dobu bylo nemožné sehnat. Rodině domů zatím nic neposlal a kdo ví, jestli vůbec pošle. Žanet chtěla studovat v Evropě, ale bylo jí jasné, že náklady na studium a život budou nad její možnosti. Proto se s nadšením ozvala na inzerát, který zaručoval studium a práci v Praze. Poplatek nebyl příliš vysoký, stejně jako nároky školy, zprostředkovatel za ní vše vyřídil a za několik měsíců byla v Praze. Vše probíhalo podle plánu.
Vyzvedli ji na letišti a zprostředkovatel potřeboval její pas, aby vyřídil zbývající povolení. Večer jí zprostředkovatel měl ukázat restauraci, ve které měla pracovat. Místo toho ji však násilně odvlekli do erotického klubu. Naštěstí to byl jen špatný sen a Igor i Žanet rozhodně žádné pochybné zprostředkovatele kontaktovat nebudou. Ale pokud si pořád myslíte, že se vám něco takového nemůže stát, poslechněte si příběhy lidí, kteří si to také mysleli. Dobrý den, jsem z Ukrajiny a chci promluvit, co mi se tady v Česku stalo, jaký problém. Dělal jsem tady papíry přes agenturu, slíbili mi tady v Česku práci. No, došel jsem tady do Česku, jako dávali mi zálohy, ale jako slíbili mi ti prachy, to mi nedávali. No tak jenom dávali mi ti prachy na jídlo a na ti zdenky nebo to. Tak to mi nestačilo, až mi ztratil se pas. Сайн байна уу? Би Монголоос ирсэн. Тэгээд бусад гадны иргэдийн адилаар нааша одоо хуурамч мэдээлэлээр Чеход орж ирсэн. Тэгээд орж ирснийхээ үр дүнгээр юу гэсэн бэ гэвэл ажил байхгүй дараа нь визээ шууд харлуулад тэгээд гэрлүүгээ буцаж чадахгүй учир нь ерөөсөө буцах мөнгө байхгүй юу ч байхгүй тийм болохоор гадаадын цагдаагаас нь л айдаг байла бүх газраас ч айдаг байла тийм болохоор нууцаар энэ тэрүүгээр ажил хийдэг байсан сүүлдээ цагдаад баригдаад өөрөө одоо буцъя гэж хэлээд тэгээд бүр баригдаж шоронд орж исэн 2 сар шахуу шоронд оригдсон тэгээд Монгол руугаа буцсан. Všechny potřebné žádosti si můžete vyplnit sami. Není to nic těžkého. Na internetu si najdete zastupitelský úřad České republiky ve vaší zemi a rovnou se na něj můžete objednat. Pak už jen stačí zastupitelský úřad navštívit. Podáte tam žádost a zaplatíte konzulární poplatek. A také vás čeká rozhovor s pracovníkem konzulátu. Odpověď z konzulátu může přijít až za několik týdnů, tak se nelekejte, že na vás snad zapomněli. A pokud dostanete povolení k pobytu, vítejte v České republice. Nezapomeňte však na to, že se musíte do 3 dnů po příjezdu přihlásit na cizinecké policii, pokud za vás tuto povinnost nesplnil ubytovatel. Hlídejte si konec platnosti víza. Pokud pobyt včas neprodloužíte, budete v České republice nelegálně a vystavujete se riziku vyhoštění. Nezapomeňte včas hlásit na pracovišti Ministerstva vnitra České republiky změnu, například adresy, jména nebo ztráty dokladů.